Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Práce na dobových kostýmech ze 20. let byla náročná a trošku i nevděčná. Pěkný boty. Spousta zajímavých kostýmů, detailů a doplňků, které jsme vytvořili, se nakonec ve filmu mihne na pár okamžiků. Já jsem si jenom půjčila tuhle halenku. Ale přesto jsme se každé postavě a jejímu charakteru věnovali precizně a na naší práci jsem hrdá. Servus. Čím víc je herec na tom plátně, tím z mého úhle pohledu má být kostým jednodušší. Páči se vám? A naopak ty postavy, které vstupují jenom na chvilku, můžou být výraznější, aby jsme si je zapamatovali. Takže my jsme přistoupili ke kostýmu Mirka Krobota, že vlastně záměrně celým filmem jde v jednom kostýmu. Vyzeráš jako vdovec. Film Okupace byl pro mě obrovská výzva. To zadání bylo hlavně udělej co nejbarevnější kostýmy, co můžeš. Prosím vás, jděte za animace splíknout. Jsem musela vybrat opravdu kontrastní barvy, které si krásně hrajou se světlama. Takže to vyhrál ten výrazně modrý samet. Barvy jako je červená, růžová, oranžová, což úplně každý nemusí, ale já a kameraman jsme byli šťastní. Byl to asi jeden z nejnáročnějších projektů, jaký jsem doteď dělala. Myslím, že Božena Němcová byla člověk, který neměl čas na malichernosti, proto jsem žádné zdobné prvky v kostýmech nechtěla používat. Teď je to ono. Ona byla velice silná osobnost a to jsem chtěla vyjádřit tou jednoznačnou siluetou. My jsme třeba museli zjistit nášivky všech jednotlivých států, které na olympiádách figurovaly. Jiné nášivky byly v Londýně, jiný v Helsinkách. Každý den, kdy jsme točili nějaký závody, jsme měli kompars, který čítal kolem 200 lidí. Takže si myslím, že jsem utrpěla množstevní šok. Já se nemám do čeho převlézt. Něco se najde. Český lev 5. března na ČT1.